Ahoj, já jsem Petr ze Zelené domácnosti. Hodně lidí si myslí, že pomoci přírodě může jen ten, kdo má zahradu. Nic není dále od pravdy, pomoci přírodě může i každý majitel balkónu anebo dokonce jenom okenního parapetu. Dnes jsme navštívili dva balkóny, jejichž majitelé mě požádali, abych jim poradil, jak tyto balkóny přetvořit v prostor, který bude atraktivní nejen pro jejich lidské obyvatele, ale i pro zvířata kolem, to znamená pro ptáky, včelky samotářky, další užitečný hmyz a když to půjde, tak třeba i čmeláky. Oba tyto balkóny vidím poprvé, takže budu dost improvizovat, protože jsem ani nevěděl, co všechno mám sebou vzít a nevzít. Tady vidíte fotografie balkónů a parapetů, kde již soužití lidí se zvířaty probíhá řadu let a společně se tam všichni spokojeně bydlí. Takže co je vlastně nejdůležitější pro správné plánování, aby to všechno fungovalo tak, jak má, tak nejdůležitější je si uvědomit, na kterou stranu je ten balkon či parapet směrován, jestli je to jih nebo sever, jestli je tam horko nebo zima, jaká je výška toho balkónu nebo okna, jestli je to někde v přízemí nebo třeba v 8. patře, ale stejně tak je potřeba si uvědomit, co se na tom balkóně běžně odehrává. Pokud si tam hrají děti, tak tam zase nemůžeme instalovat všechno, co bychom na balkón, kde skoro nikdo nechodí a jenom se tam suší prádlo, třeba mohli dát. Důležité je také vědět, jestli vlastně můžeme vrtat do stěn, protože bohužel ne všude to jde a v zateplených fasádách se obvykle vrtat nesmí, ale i tak si můžeme poradit bez vrtání. Tak tady jsme v krásném prostředí Vilové čtvrti na Praze 6. Obyvatelé jsou zde v nájmu a majitel nemovitosti si nepřeje, aby jsme vrtali do stěn. Balkón je poměrně malý a je situován na jihovýchod až jih, takže se musíme vypořádat s tím, že zde v létě bývá opravdu teplo. Jsme ve druhém patře, téměř ve výšce okolní vegetace, takže si zde můžeme opravdu vyhrát a ubytovat zde opravdu spoustu zajímavých živočichů. Rozhodli jsme se tady pomoci ptákům, proto zde nainstalujeme několik ptačích budek a polobudku, nainstalujeme také ptačí krmítko. Jako vhodnou ptačí budku jsme se rozhodli zvolit budku z dřevocementu, protože, jak jsme říkali, bývá tu v létě teplo a tato budka krásně izoluje a zavěsíme ji velice jednoduše na zábradlí. Další možnost, kam můžeme umístit budku, je parapet. Je to velice jednoduchá budka, která se snadno čistí a jenom se vlastně položí na ten parapet, takže se nemusí nijak přidělávat. Někteří ptáci nehnízdí v budkách, ale v takzvaných polobudkách, což jsou budky s větším vletovým otvorem. My tu jednu takovou instalujeme a zkusíme, zda jí něco osídlí. Druhé ptačí krmítko umístíme na šikovný široký parapet, který tu mají, a klidně ho umístíme vedle ptačí budky, kterou už jsme zde nainstalovali. Co by to bylo za přírodě přátelský balkón, aby na něm chybělo krmítko pro ptáky? Tady využijeme šikovnou kovovou konstrukci na kytky a položíme na ní praktické krmítko na slunečnicová semínka. A protože je skvělé a je možnost pozorovat ptáky i z pohodlí obýváku, umístíme zde ještě jedno malé krmítko, které přiděláme přísavkami přímo na okno. No a protože teplá lokalita balkónu bude skvěle vyhovovat včelkám samotářkám, umístíme zde hned dva domečky. Jeden položíme přímo na balkón a druhý opět na náš oblíbený parapet. Veliký parapet okna využijeme na umístění ještě jednoho domečku pro další užitečný hmyz. Ten rádi na zimu využijí třeba slunéčka nebo zlatoočky, případně i některé druhy hibernujících motýlů. Čmelákům horká lokalita tohoto balkónu zrovna nepřeje, proto pro umístění čmelínu zkusíme využít jediné stinné místo balkónu, kde sluníčko svítí až v pozdě odpoledních hodinách. Tak teď jsme na jednom pražském sídlišti na klasickém panelákovém balkóně. Ten je situován směr na východ a obyvatelé do bytu jsou zde jenom v nájmu a požádali nás, aby jsme ho taky trošku otevřeli přírodě. Navíc ten balkon téměř pro sebe nevyužívají, takže se zde opravdu můžeme vyřádit. Tak začneme s ptačí budkou. Tady máme výhodu, že tady už jsou díry s hmoždinkami, takže jednu z nich využijeme na pověšení ptačí budky. Tak tady využijeme ten betonový prostor na umístění krmítka. Další hák využijeme na zavěšení dalšího krmítka. A tady využijeme tady ten květinář s hlínou na zapíchnutí dalšího krmítka na semínko. Na semínka to se jenom takhle zapíchne. Tenhle balkon má výhodu, že má krásný nevyužitý parapet, takže my ho teďka zabydlíme spousty domečky pro užitečný hmyz. Tak a tady nám na lavičce zbylo takové krásné místo, tak škoda ho nevyužít a dáme na něj tady ten veliký
domek pro včelky samotářky. No a na závěr, aby i tady jsme neochudili pohledu na krmící ptáčky z pohodlí domova, tak jim tady umístíme na sklo krmítko na přísavky. Tohle krmítko má výhodu, že pokud máme problémy s holuby, tak tu střížku nalepíme tak nízko, aby ten holub se tam k tomu nemohl dostat. Pro spoustu živočišných druhů jsou dnes města a vesnice paradoxně lepším a bezpečnějším místem k životu než volná krajina. Je to z toho důvodu, že zde nepřicházejí tolik do styku s nebezpečnou chemií, chemickými postřiky a chemickými hnojivy. Jen zde potřebují najít bezpečný úkryt a prostory pro rozmnožování. Všechny výrobky, které jste dnes viděli, můžete zakoupit v našem obchodě na www.zelenadomacnost.com a spousty dalších užitečných informací o tom, jak pomoci přírodě ve městech a ve vesnicích, najdete na našem webu www.životnazahradě.cz. V České republice je 100 000 balkónů a miliony oken. Připojte i ty vaše k těm, které pomáhají přírodě a tím vlastně zpětně i nám lidem.